současnosti leží na Nejvyšším státním zastupitelství trestní oznámení, které podala Jana Wolfová, členka přípravného výboru suverenity bloku Jany Bobošíkové ve věci privatizace OKD, při které se někde ztratilo 20 miliard korun. Je symbolické, že výše rozdílu mezi znaleckým oceněním OKD a utrženou cenou se rovná částce, která by stačila pokrýt kompletní důchodovou reformu. O to více mne překvapuje, že současná vláda, místo aby využila možností, které jí tento případ skýtá, plánuje totální ožebračení vlastního národa zbytečným zvýšením DPH, když by stačilo dát policii volnou ruku a zajistit důsledné vyšetřování celé kauzy. Dnes cítím povinnost poděkovat Janě Wolfové za osobní statečnost a cítím povinnost podpořit policii, aby její aktivita byla v tomto případě korunovaná výsledkem, který si všichni přejeme. Pokud policie dokáže tuto kauzu rozkrýt, což zase není až tak složité, pokud je vůle, zabrání tím zbytečnému navýšení DPH, protože v tomto případě se stát může velmi rychle domoci toho, oč byl zkrácen, a my, jako běžní občané, budeme moci naši současnou vládu přežít. Konec konců, může to být první krok k přebytkovému rozpočtu, neboť takových případů jsou u nás tisíce. Kam si myslíme, že se všechny ty miliardy přemístily? Je na čase zařadit zpětný chod a tok financí otočit.